Ach jo, ty prázdniny jsou strašný. Pořád sama okurka nic nevychází, já nevím, co budu hrát, jestli nějaký raft, nebo nějakou survivalovku by to asi chtělo, možná, já nevím, nebo Red Deadko třeba by se mohlo dát hrát. Třeba, no. Co myslíš? No, hele, jako já mám rád video, no, jako fakt jako hodně, ale jsou prázdniny, mám dvě děti, manželku a jako občas chodím jako ven mezi lidi a trošku na sluníčko a tak, takže jako promiň, jo, ale prostě... Jako venku? No. A co bych tam dělala, viděl jsi to ajíčko? Prima Cool uvádí herní pořad Replay. Dneska budeme dobývat z písní na rtech, založíme rod a znovu nainstalujeme legendu. Zdravíme vás, hráči a hráčky, u dalšího dílu Replay. Vzhledem k tomu, že máme tu již zmiňovanou okurku, máme prázdniny, jsme v chillu, tak bychom se mohli vrátit k nějakým starším kouskům, kulturním věcem, který máme většina z nás rádi, a to jsou například... Třeba Heroesy. Přesně tak, dáme si Heroes 3, popovídám si o nich a koukneme i na věci, které jsou tomu hodně, hodně podobné, jako například Songs of Conquest. Jdeme na to. Za problémy Cyberpunku 2077 prý můžou testři, kteří vývojářům hlásili jen hromady malých bugů namísto těch skutečně důležitých. Jasně, protože toho, že hra na konzolích tak nějak nefunguje, si v CD Projektu přece všimnout ani nemohli. Would you rather live in pieces, Mr. Nobody? Riot Games chystá monitorování hlasové komunikace ve své střílečce Valorant a do budoucna i ve svých dalších hrách. Chce tak bojovat proti toxickému chování. Až tedy budete příště někomu vysvětlovat, jak jste předchozího večera potkali jeho matku, tak si pamatujte, že oni to slyší. Diablo Immortal je nejspíš daleko dražší sranda, než se původně myslelo. Nové propočty mluví o částkách přesahujících 500 000 amerických dolarů za jednu na maximum vylepšenou postavu. To je při současném kurzu skoro 12 000 000 korun. Za to si můžou hrát tříáčka na nejnovějším hardwareu ještě naše vnoučata. A pojďme na krátké novinky ze světa e-sportu. Mario 199 Gumbrecht je po měsících znovu na trůnu tuzemské FIFA scény. Hráč české e-repre v obrovsky vyrovnaném finále dlouhodobé soutěže BD Black FIFA Cup přehrál Dominika Seron Čermáka 1-0. Jediná fotbalová branka padla po 209 herních minutách, kdy se borec oblékající dres Entropic trefil s Brazilcem Pelém. Samozřejmě si netroufám říct, ale hned je tu první gól, který dává právě favorit. Na offline eventu ve Vodafone Playzone aréně pak převzal šek na 35 000 korun. Premiérový Rubik Cup zná svého překvapivého vítěze. Německý celek Big porazil ve finále světovou jedničku FaZe 2-1. Big do soutěže nenastoupili s Josefem Favenem Baumanem, nýbrž Nilsnem Kitogrunerem. Ten byl na jaře poslán do akademie, teď ale managementu týmu zamotal hlavy. Jako náhradník totiž předvedl ve finále výborný výkon a byl jedním z hlavních důvodů, proč nakonec Big slavili vítězství. Nejlepším hráčem soutěže byl zvolen Florian Sirsenriše. Need. Oh, it could work out. Got to be careful down there. That blows him up in the wall. Oh, no. Sisson. What a ridiculous 1v2 clutch. 18-letý streamer a profesionální hráč Benji Fish oznámil, že končí s profesionálním hraním Fortnite a zaměřuje svou pozornost na Valorant s podporou týmu Energy. Fish hrál Fortnite celý svůj profesionální život a dlouhou dobu vévodil žebříčkům v nejvyšší skupině hráčů v Evropě. Tomu je ale teď konec a mladý Brit se bude nově soustředit na kariéru v populární FPS z dílny Riot Games.
Dnes si budeme povídat o Songs of Conquest, což jsou takový novodobý pseudo retro Heroes 3. A ty si určitě Heroes 3 hrál, ano, minimálně. No jasně, Heroes 3 určitě. Jo, baví tě? Jo, ráda, vracím se k ním, je to... Dvojky taky? No jasně, mě baví teda i čtyřky kvůli hrdinům. A pět, no tak. A teďka vyšly Songs of Conquest do Early Accessu, což jsou právě, berou si z Heroesů asi jen to nejlepší. Je to taky jako pixel art grafice a máš tam 4 frakce a je to poměrně jako sympatický. A teď ta zákeřná otázka, proč bych si jako hráč Heroesu 3 měla jít zahrát tohle? No to je otázka, to zjistíme. Napište nám do komentář. Na staré úspěšné série bez výraznějších pokračování často navazují duchovní nástupci s novou jmenovkou. Třeba fantasy tahovka Songs of Conquest se už na první pohled tváří jako něco, co by chtělo oslovit fanoušky Heroes of Might and Magic. Základním stavebním kamenem téhle hry jsou její dvě kampaně. První je zaměřena na ženskou hrdinku bojující za svůj lid proti žoldákům, nekromantům a duchům lesa, která je za porážku všech hrozeb vždycky odměněná říznou písničkou. Druhé tažení stojí na žábě. Teda spíš na žabím jezdci Raskovi, jehož příběh zase vypráví o útěku a krvavé pomstě. I když se v obou případech jedná o dobrodružství plná klišé, my jsme se při jejich zdolávání až na pár divokých okamžiků dobře bavili. Místní tahové bitvy jsou pak zpracovány jednoduše. Když nemáte vylepšené jednotky, umí do svých cílů akorát primitivně bušit. Zásadní proměnou prochází až na druhém stupni, kdy každý bojovník dostane do vínku nějakou tu speciální schopnost. My si zatím mohli vyzkoušet válečníky ze 4 originálně zpracovaných hradů. Doupě žabých obyvatel Bažin, pevnost s vílami spolupracujících lidí, žoldáckou základnu a také nekropoli nemrtvých a jejich vyvolávačů. Kostlivci přece nemohou v žádné moderní fantasy strategii chybět. Inovativně působí budování měst, která nám dala jen omezený počet stavebních pozic. Museli jsme si proto vždycky pečlivě rozmyslet, co chceme vlastně postavit a bez čeho se nějak obejdeme. Opravdu hodně zajímavé řešení. Na to, že Songs of Conquest nedávno vytáhl do Early Accessu, toho už teď nabízí až překvapivě hodně. Rozhodně tak nejde o žádného chudého příbuzného, který se chce pouze přeživit na odkazu kdesi na serverech Ubisoftu tlející legendy. Snad mu předběžný přístup prospěje a stejně jako například Factorio, v něm dozraje jako víno. Už dost bylo civilizace. Chce to novou tahovku, která nevezme dějiny hopem a zaměří se hezky na konkrétní historický úsek. A právě takovým titulem je Old World. Tahle strategie vás totiž zavede do starověku, kde během 200 let musíte zajistit přežití vlastního rodu. Tedy vybudovat rodinku, co se zapíše do historie. Namísto národa tu tak hraje prim familie a vše s ní spojené. Což z téhle hry dělá takový Crusader Kings 3 bez středověkých králů a komplexních intrik. Namísto nich je zde propracovaný vývoj vašich panovníků, který odstartujete v okamžiku, kdy spustíte tažení. Na první pohled působí tahle novinka jako další hra od Sida Meiera. Už při založení prvního města však odhaluje skryté mechanismy v čele s hlavou rodu, na které pracujete od momentu, kdy usedne na trůn, až do jejího skonu. No a pak následuje další a další a další, dokud nevyhrajete nebo nevymřete. Kdo po vás ale nastoupí, záleží pouze na vás. Klidně to může být vaše dcera nebo bratr. Hlavní je mít sílu daného dědice protlačit, protože když ji nemáte, můžete si jen tak smutně koukat na to, jak na trůn nastupuje vámi nikdy nemilovaný synáček. Občas se na to nedá dívat. Je nutno říct, že to, jak dítko vypadá, je většinou vinou výchovy jeho rodičů. Hra vás v podstatě strestá za hloupé odklikávání dialogových oken vytvořením zbabělého idiota neschopného vlády. Takže skoro jako ve skutečnosti.
Co by to ale bylo za 4x strategii, kdyby se tu řešila pouze situace na vašem dvoře? Doslova nepřetržitě tu tak dochází i k propírání cizího prádla. Zahraniční diplomacii totiž ovlivňují volby a rozhodnutí, která učiníte během svých tahů. Naklonit si takto můžete budoucího panovníka, vyhnout se válce, nebo naopak někoho do konfliktu vmanipulovat. I když se nicméně budete snažit střetům s ostatními národy vyhýbat, jednou na ně stejně dojde. Úplně prvním šokem budou barbaři. S nimi uděláte zpravidla krátký proces. Daleko více zábavy si užijete při šarvátkách s kmeny a ostatními důležitými hráči. Výborné na tom je, že u větších sporů se jedná o záležitost klidně na několik generací, kdy nejprve díky dobrému generálovi vyhráváte, načež vám zaklepe bačkorami a karta se obrátí. AI navíc umí slušně taktizovat, takže z ní nikdy není snadný cíl. Díky tuhé umělé inteligenci, mechanice náhodně naskakujících technologií a propracovanému RPG systému budování dynastie představuje Old World výbornou 4X strategii. Nebáli bychom se dokonce říct, že právě kvůli těmto prvkům se jedná o projekt schopný smáznout většinu konkurence zaměřené čistě na boj a diplomacii. Minimálně za nás je to proto kandidát na tahovku roku. A nyní nás omluvte, musíme jít odehrát ještě jeden tah. Tak Michale, co jsme tady nafingovali, že zrovna teďka hrajeme? Prosím tě, hrajeme party hru, hra o trůny, spiknutí. Což je, jak již název napovídá, hra pro fanoušky hry o trůny. Je to hra karetní, jednoduchá, to znamená, že se ji naučí úplně každý, si myslím, každý fanoušek hry o trůny. Nemusí to být úplně nadšenec do deskových her. A v té hře vlastně jde o to, že my jsme si na začátku tady vybrali nějaký svůj oblíbený charakter, tak já jsem třeba Ed Stark, jsi Tyrion Lannister a ty máš Daenerys, jestli si dobře vidím. A my se vlastně snažíme po levé a pravé straně těch svých charakterů tvořit jejich, říkáš tomu, rada. Jsou tady vlastně karty spojenců a během té hry my se snažíme ty spojence získávat a následně se je umisťujeme buď nalevo nebo napravo, vlastně vedle toho svého charakteru. A na konci hry vyhraje hráč, který má nejsilnější malou radu. Malá rada je ta, která má jako nižší hodnotu, ale zároveň je vlastně nejsilnější z malých rad všech hráčů. Jak dlouho asi trvá ta jedna herní session? No a byť to vypadá, že je to jako malá karetní hra, tak může se to protáhnout třeba na 3/4 hodinky, záleží na tom, jaký ty karty přijdou do hry, jak je potřeba jako taktizovat, strategizovat, ale je fakt, že v té kategorii těch party her je to rozhodně jako delší hra. Je to trošku hráštější party hra, řekněme. Sledování 8. série zničí tady tuhletu hru pro hráče, nebo se to dá hrát, i když člověk zažil 8. sérii? Hele, myslím, že se to dá hrát, i když si zažil 8. sérii, i když si neviděl ani jeden díl, protože co je na této hře vlastně jako specifické, vyšlo tady několik her, které měly licenci seriálu, to znamená měly na kartách fotky, tady jsou krásné ilustrace, takže bych řekl, že to je spíš pro fanoušky knižní předlohy, anebo třeba i znalce těch jiných deskových her ze světa hry o trůny, které nevyužívají seriálové licence. Takže jaký bys řekl, že jsou ty hlavní výhody a i nevýhody? Ale rozhodně výhody, snadno se to naučíš, můžeš to bez problémů přenášet, malá krabička, takže když za kámošema nějakou ani ne deskoherní party, tak chceš to nějak osvěžit, tak vezmeš tuhle tu hru, pokud jste fanoušci hry o trůny. Co se týče nějakých nevýhod, tak ale asi to možná bude ta dílka, protože lidi, kteří jsou zvyklí na jiný typ party her, ať už je to nějaký výbušní koťátka a podobně, tak to jsou prostě takové rychlovky. Tohle přece jenom jako zabere nějaký čas. Hra o trůny spiknutí vás nevezme na bitevní pole plná draků a nemrtvých, nýbrž ke stolu v potemnělé místnosti, kde se rozhoduje o osudu celých království a jen zřídka se od nich odchází bez dýky v zádech. Jejím největším plusem je dokonalé podchycení atmosféry předlohy. Jediným mínusem pak to, že po pár kolech budete chtít pravděpodobně zavraždit ostatní hráče. Co
Co se týče tahových strategií, tak já jsem vždycky hrála jenom Heroes. Já jsem moc jako tady v tomhle žánru úplně nepohybuju, neorientuju. Ale ty to budeš mít asi hodně podobně, viď? No, já to mám podobně, protože já jsem vyrůstal, že jo, na Heroes 2, pak Heroes 3, ale vlastně nikdy jsem nepřekročil ten stín té hry a nešel jsem ani do těch dalších jako Heroesů, 4, 5, že jo, 6, nevím, kolik jich teďka je. Jako další jako alternativy mě nikdy moc jako... Mně přijde, ani nemáš důvod, že Heroes jsou, nebo vždycky byly tak strašně jako dobrý a co že člověk jako ani nechtěl jako v těch jiných vodách jako lovit. Cool, no. Ale třeba teďka vyšly Heroes Hour, který jsou teda taky hodně jako indie a jsou jako graficky hodně jako jednoduchý. To hodně jiný. Ale jdu na to zase trošku jinak a je tam vlastně real time element, jo? Že to není tahovkový, ale je to jako že Heroes. A pak tam máš třeba Age of Wonders a spoustu dalších jako věcí a vzhledem k tomu, že my o tom nic nevíme, tak se koukneme na to, co nám řekne Reda. Jak sami za chvíli uvidíte, je stále hromada důvodů k tomu nainstalovat dekádami prověřený Heroes of Might and Magic 3. Vždycky se ale najde někdo, kdo se rád vydá na nový tah. Nesedí vám starší tituly ani neholdujete Early Accessu? Tak přesně pro vás tu máme rovnou pět alternativ, po kterých můžete sáhnout v případě, že považujete třetí Heroesy za vykopávku a u Songs of Conquest pořád čekáte na vydání jeho finální verze. Čím jiným odstartovat naši topku zaměřenou na tahovky ve stylu Heroes, než titulem, který je na první pohled v mnohem připomíná. Heroes Hour jsou staré dobré hrady, hrdinové přesouvající se po mapě a hromady jedinečných jednotek pro každou z pevností. Jen tedy ten soubojový systém se malinko utrhl ze řetězu, ale tak nic není dokonalé, že? Pokud přece jenom chcete tahové souboje, nainstalujte raději Disciples Liberation. Tenhle zástupce legendární značky opět přináší temný příběh, který hráči dává rovnou čtyři jedinečné frakce. Za ně procházíte herním světem, absolvujete děj plný nelehkých voleb a především soubojů s tvrdými bossy. Jednoduše něco pro fanoušky opravdových taktických výzev. Asi nejblíž má v rámci hratelnosti a tématiky ke králi žánru výborná Age of Wonders 3. Tahle fantasy strategie jakoby slavné předloze z oka vypadla. Pestrá paleta šampionů, spousta míst k objevování, masivní armády střetávající se na o nic menších bitevních polích. Není to ovšem přesná kopie. Zásadní novinkou se stal formát hradů a jejich budování, který má blíže k civilizaci než k ostatním hrám na tomhle seznamu. Tedy ke všem až na jednu. Age of Wonders Planetfall se od duchovních nástupců známé tahovky neliší pouze svou budovatelskou částí. Nýbrž i v jednom dalším zásadním ohledu. Právě ten mu ostatně zajistil samostatnou příčku. Nejedná se totiž o fantazy, ale drsné sci-fi, ve kterém se bojuje o budoucnost vesmíru. Vedle všem dobře známých futuristických vojáků se na zdejších bitevních polích střetávají i amazonky jezdící na dinosaurech, trpaslíci s gigantickými vrtáky, nenasytní hmyzáci a řada dalších ras. Tohle je válka, kterou by si žádný fanda žánru neměl nechat ujít. A která tahovka, že je v redakci zdejší tou nejtahovatější? No přece nejnovější díl série, která se prakticky stala předlohou série Heroes of Might and Magic. Ten první i jeho nesporné kvality už řádně stačil ohlodat zub času. King's Bounty 2 je výbornou RPG tahovkou, jež se stejně jako její předchůdci orientuje primárně na příběh, který vypráví naprosto dokonale. Celek se navíc poprvé v rámci značky posunul do 3D a hlavně do otevřeného světa. Hledáte něco opravdu moderního, tady rozhodně netáhnete vedle. In the name of the king, I place you under arrest. Tak co, souhlasíte s námi? Dejte nám vědět na naše sociální sítě, která je vaše nejoblíbenější tahovka ve stylu klasických Heroes.
se týče těch Heroes 3, když už jsme tady mimochodem nakousli, za jaký hrad si hrál? Já? Ale já teďka, já mám rád hodně Piráty. Hrát. Počkej, tam žádný pirát nejsou. A to je chyták, víš proč? Protože já nehraju základní hero track, já hraju Horn of the Abyss, což je takový velký neoficiální datadisk v fuzovkách, komunitně udělaný moderama do hero track. A ten právě přidává další frakce, a to jsou Piráti, že máš celý město a máš tam spoustu věcí. No a čekáme na verzi 1.7, což přidává Faktory, tam bude další frakce úplně nová, taková jako western steampunková. To zní dobře, to zní skvěle. A dělají i kampaň a dělají i dokonce i cinematiky. Takže já, Horn of the Abyss, pokud máte rádi Heroesy a chtěli byste si to připomenout a jít trošku dál, tak Horn of the Abyss je dub. Takže ty nehraješ Manilu? Ne. Heroes of Might and Magic 3 je legendou, která v základní verzi za ty dekády už notně zestárla. Je tu však nová a lepší verze. Ne, tahle zrůdnost opravdu ne. Myslíme HD verzi od komunity, která nevypadá, jako kdyby se na ní vyzvracel jednorožec. Jo, přesně tuhle. A protože je grafické zpracování samo o sobě pádným důvodem, proč dát přednost právě jí, rozhodně nejde o ten jediný. Na rozdíl od patvaru Ubisoftu totiž obsahuje i všechny kampaně. Člověk se tím pádem může pustit do bitvy o osud světa skutečně naplno. Tažení, nebo lépe řečeno geniálně navržených hádanek, je tu hromada. Doslova všechna jsou detailně propracována a především náročná. Důraz je tu kladen na vývoj hrdinů. I když rozdělování bodíku na první pohled nemusí vypadat jako něco důležitého, ve finále tvoří jeden z dílků místních rébusů. Tahle série totiž stojí na tom, že neodpouští žádné chyby. V momentu, kdy prohrajete nějakou z bitev nebo dáte svému šampionovi špatnou schopnost, můžete rovnou sáhnout po některé z řady uložených pozic. A to je přesně to, co na ní máme rádi. Tedy tohle a také neoficiální expanzi Horn of the Abyss. Ta vedle nových tažení přináší pirátskou zátoku plnou mořských příšer a korzáru. Vedle nového města tu na vás samozřejmě čeká i kompletní přehlídka tradiční architektury. Kopka je jasnou volbou pro vyznavače zla. Nekropole je už zabraná, tam trůníme my. V hradu se zase vždycky najde místo pro nové rytíře a věřící. Kreativita, s jakou jsou jednotlivé frakce vytvořené, obzvláště s přihlédnutím k ročníku vydání, je takřka dechberoucí. Stejně jsou na tom i jejich jednotky. Vývojářům se povedlo vygenerovat opravdu úctyhodné spektrum jedinečných válečníků, kteří nejenže disponují unikátním vzhledem a schopnostmi, ale především emocemi. Některá monstra se doslova nesnáší a to se jen tak nevidí. Minimálně v tomhle ohledu se podle nás do dneška nikomu nepovedlo tuto hru překonat, což je sám o sobě neskutečný úspěch. Ikonický je též formát přepravních hrdinů. Tak, a můžeš jít konečně na věc. Střety armád jsou natolik poutavé, že vás nepřestanou bavit ani po několika tisících tazích. O tom, jestli triumfálně zválcujete protivníka nebo utrpíte katastrofální ztráty, tady totiž často rozhoduje jediný detail. Obzvláště se to projevuje při bojích o města. Když v nich nechcete ztratit ani draka, hodně se zapotíte. A sakra. Jistá důslednost na vaší taktickou zdatnost dělá z každé bitvy nezapomenutelný zážitek. A to je přeci to, oč v tahovkách běží. Třetí Heroes of Might and Magic vám i po všech těch letech nabídne vše, co na tomhle žánru milujete. A když se nebudete ostýchat s instalací nejrůznějších modifikací, tak ještě mnohem, mnohem víc. Trůn krále tahových strategií už přes 20 let okupuje poprávu a pokud se nestane zázrak,
ještě ho hodně dlouho okupovat bude. Máme pro vás exkluzivně dva tyhle ty nádherný casey od Fraktálu. Kde je ten bůh? A je to týdenní soutěž. Tenhle týden hrajeme o dvě z Brusu nové počítačové skříně Pop Air, které do soutěže věnovala společnost Fraktál a které se ještě ani nestačily ohřát v regálech obchodu. Chystáte se stavět novou mašinu nebo jenom potřebujete dopřát svým komponentům vzdušnější a stylovější bydlení? Tyhle krásky s bočnicemi z temperovaného skla vám budou na stole dělat pořádnou parádu. A jak zní otázka pro tento týden? Co budujete ve hře Old World? Pošlete SMS na číslo 906 06 13 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že Dynasty. A pošlete SMS ve tvaru RE mezera B, pokud si myslíte, že Odbory. Každá správná SMS obdrží kupon na 150 korun od našeho partnera Alza.cz. Celý červenec navíc hrajeme ještě o notebook Alpha 15, který do soutěže věnovala společnost MSI. Šestijádrový procesor Radeon Ryzen 5 s maximální frekvencí až 4,2 GHz. Grafická karta Radeon RX 6600M, 16 GB RAM, M2 disk s kapacitou 512 GB, RGB podsvícení, chlazení MSI Cooler Boots 5, zkrátka ideální parťák, se kterým pokoříte každou moderní hru. Přátelé, máme tady konec, závěr, bohužel, ale nedá se nic dělat. Ostatně jsou prázdniny, budeme mít dovolenou, že jo? Dovolenou? Co je dovolená? My nemáme dovolenou. My tady samozřejmě budeme zase příští týden, pravděpodobně v tomto složení, protože jsme nejhezčí, že jo? A nejlepší. Tak se mějte krásně a hrajte s námi. Everybody know I'm on. Everybody know I'm on. You know when it click, click, do. Try to set it, set it, set it, set it, set it, set it, run, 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 run.